Jo, a kdyby náhodou dala střelu do toho, tak ať máš měkký dopad. Nemusí se moc tak křičovitě, tady se drž, tady. Já už jsem to... Spíš ten úzel, aby, když bude držet nad uzlem, tak nedostane uzlem tečku do hlavy, víš? Tak, jsme připraveni! Tak, rozumně, tak, jedem! Jo, letí, dobrý! Paráda! Paráda! Ahoj! Tak, pojďte, Zdendo, pojďte dolů. Tak, Eli, pojď, nemáš nohy. Už vydržím. Paráda, ne? Co? No, ty brďo, dobrý. Pust to, hej! Tak, odvážem. Dobrý. To bylo ten let, Eli. Dobrý, že? Dobrý, ne? Dobrý, no. Ty jsi moc šikovná, vůbec ses nebála. Jo, paráda, Eli. Jestli pak i Emma pojede, kde je? Musíš mít říct, že to bylo dobrý. Tak, paráda, ten jde Jonda. Tak, Jona. No, vidíš to. Dobrý. Jo, to takhle. Nebo takhle. Počkej, tak ještě si to musí rozmyslet. Super, David, to bylo. Šikulka.